Dobré ránko, je to další, co jsem dneska jedla. A dneska ráno dělám opět fitness lívance, takovou tu klasiku pro sebe i pro prcka, respektive na jeho přání. Takže tomu potom přizpůsobím zbytek dne, zbytek té stravy. No a to už je taková ta klasika, to už prostě znáte. Tohle už znáte, je to úplná klasika, byly tady přezrálý banány, budu sundávat rukou, přezrálý banány, takže bylo potřeba se likvidovat. A já jsem právě přemýšlela, že prckově upeču nějaký zdravý muffiny, ale chtěl po mně ty palačinky. A já jsem chtěla spíš teda ty zdravější lívance, takže jsem mu... Takže jsme udělali takový kompromis a dělám klasické lívanečky, pokud jste tady nebyli, tak taková ta klasika, přezrálý banány, vločky, já tam mám, že špaldový, ale to je úplně jedno jaký, špaldový vločky, vejce, skořice, žádný cukr, nic dalšího a vlastně dělám jenom takhle ty lívanečky, na ně si potom dáme nějakou marmeládu bez přidaného cukru. A jde se snídat, jestli k tomu dělám kafíčko, protože k tomu dostane mléko nebo kakao, záleží, co bude chtít. A budeme mít krásnou snídaní. Tak, malej to je nakonec samotný, on to většinou jí samotný, ale když náhodou, tak dává marmeládu bez přidaného cukru. A samozřejmě, když jsme někde, hotel a tak dále, tak to neřeším, prosím vás, jo, nejsem jako hysterka. Čaj heřmánkovej, tam se nazbírali jahůdky z naší zahrady a už se to láduje. No, já se dám dneska takhle jenom 4, protože moje dítě jich snědlo 8, jo? Jenom abyste věděli, 3letý, no. Takže na mě zbyly jenom 4. Takže to je hodně light snídaně a k tomu se jdu dělat kafe. A tím, že to bude light snídaně, tak se můžu dát i nějaký oběd trošku normálnější. A ukážu vám, co bych si k tomu dala, kdybych tady byla sama, tak bych si k tomu asi dala proteinolu. Já tady tu skořicovou rolku, to byla nějaká asi vánoční limitka. Ale tím, že se snažím vždycky jít příkladem a jíst prostě to, co chci, aby jedl i on, tak takové věci prostě nepoužívám před ním. My obecně nemáme moc věcí, o které bych musela dělat, jako pozor, ať to nevidí, ale tohle prostě, ač je to, že bez cukru a tak, tak prostě jsou tam umělý sladidla a věci, které opravdu malý dítě mi nemusí, takže a já to jim taky prostě opravdu velmi málo kdy, jenom když mě chytne nějaká totální masná, což je fakt málo kdy, ale pořád je to pro mě taková jako lepší varianta, než třeba ta Nutella, nebo nějaká jiná pomazánka, ač jakoby to vůbec jako nesoudím, ale když to dá člověk občas, tak je to určitě úplně v pohodě, no. Ale když to člověk jí asi každý den, tak to taky není asi úplně ideální. No nic, přestanu kecat, jdu si udělat to kafe k tomu a jdu se nasnídat. Chtěla jsem si dát jahody, ale ty už taky byly sežrány, takže vlastně na mě zbyly samotný lívance. Nevadí, banány už jsou v tom, možná si k tomu ještě nakrájím aspoň hrušku nebo něco, ať mám aspoň něco k tomu ještě. Tak, dneska venku strašně leje a je zase úplně černo, takže snad něco uvidíte. Každopádně, já jsem se nakonec rozhodla k obědu udělat... polívku, takovou hustou výživnou polívku, dneska je v tom deště, mi to připadá takový ideální a bude to taková luštěninovo, jak bych ji nazvala, prostě hustá polívka. Takže jsem vzala červenou čočku, mungofazolky, pohanku, bulgur a přidám si tam trochu zeleninového vývaru, protože jsem si bohužel nevyndala svůj vlastní vývar z mrazáku, měla jsem to udělat. A já už ho používám roky, ale používám ho hodně málo, kdy opravdu jenom když prostě potřebuju nebo chci tam dodat nějakou chuť. Ale přijde mi, já vždycky dokupuju v tom sáčku a dosypávám si to do toho skla. I když samozřejmě z hlediska ekologie samozřejmě to sklo mnohem lepší, no, ale mě vždycky přijde škoda jako vyhazovat tu pixu, no to je teďko nepodstatný. Ale bohužel za ty roky, musím říct, že změnili složení.
protože dřív se to nádherně rozpouštělo, my jsme to nasypali rovnou do polívky a krásně se to rozpustilo. A teď myslím, že to dělá hrudky, takže já to vždycky předem zaliju horkou vodou v nějakém hrnku a pak to teprve nalívám do polívky, což mi přijde velká škoda, dřív to prostě nedělalo. No a ještě docela brzo, takže já se to teď jenom namočím. Vůbec to není potřeba namáčet, ale já to namočím. A spíš jenom kvůli tomu, že potom se to bude, Daninko, vydrž chvilinku. Bude se to mnohem rychleji, taková častá věta, že? Vydrž. Bude se to rychleji potom vařit a hlavně už se o to nebudu muset starat, prostě jenom zapnu sporák, kapeme se. No a pak tam přijde ještě česnek, majoránka, zelenina ještě a udělám z toho prostě takovou prostě vydatnou polívku. Tak, mi už tady vaří polívka a já tam dofrknu ještě, protože zase je takový ideální na vzdělávání zbytků, takže já tam dodělám ještě zbyteček, co mám tady. A týhletý květákový rýže, ale je to prostě najemňonko květák od Bondulo, já to mám moc ráda, jakmile je to v akci, jak většinou kupuju, protože já si to ráda připravuju právě jako na styl risotta. A to stejně mám ještě s brokolicí, i když se přiznám teda, že kdybych nebyla líná, tak já samozřejmě jako ráda vařím a všechno si většinou dělám sama, ale někde znáte to, pospícháte, nechcete se s tím dělat a tohle jsou fakt úplně miniaturní kostičky a to prostě by doma člověk krájel jako 100 let, takže proto to mám ráda. A když to namelete, není to úplně stejný, když to rozemele, když to rozkuturete prostě v robotu. Ale u té brokolice, obojí super, ale mně přijde, že prostě už jenom podle barvy a podle té struktury a podle všeho, že tam jsou především ty košťály. Nic proti košťálu samozřejmě, ale asi bych byla radši, kdyby tam třeba jako byly i ty růžičky, že? Protože je to fakt malinký, ale vidíte to prostě na struktuře toho, že to jako jsou podle mě hlavně ty košťály, které by pak někdo vyhodil. Jako je super zase, že se to spotřebuje, já je teda spotřebovávám i tak. Ale jo, jako špatný to není, je to čistá surovina, je to jenom zmražený, ale právě takhle rychle do polívky to tam hodit ještě na dohuštění a samozřejmě mít tam víc zeleniny, tak určitě ideál. No. Takže já to tady dodělám, nahážu to tam a pak ještě tady do tohohle, od toho vývaru, kde jsem si udělala ten zeleninový vývar, ten už jsem tam hodila a už tam mám i česnek hozený v té polívce. A já si ještě sem hodím jedno vejce, dám si tam trošku té špaldové krupice a udělám si trochu česneku, nějakou petrželku a udělám si takový rychlý ještě do toho jako kapání, spíš teda kvůli prckovi, aby to měl takový zajímavější a malinko jako, nevím, jak to mám říct, jestli úplně hodnotnější se tomu říct nedá, ale prostě výživnější nebo prostě nevím, aby ho to víc zasytilo, co já vím. Takže ještě do toho udělám takový kapání. Tak a tohle dělám úplně od oka, prostě tam takhle frknu to, ježišmarja, to vejce a z kořápky zásadně nevyhazuju, dávám vždycky na kompost. To musím tady někam dát, protože tady zrovna jsem si nepřipravila svůj košík kompostový a teď tam dám jenom tu mouku, já se takhle přehodím tu krupici, já mám špaldu, ale dejte normálně klidně krupici nebo hrubou, to je jedno a zase já to dělám úplně od oka, jo, já nevím, ještě jsem si nevzala vtipně ani žíci, takže to prostě házím do horníčku, zase to nemůžu přehnat, takže musím to, chápete to? To je strašný, jak člověk něco dělá tou druhou rukou bez valu, co máš tady moc krásně uklizeno. Nevadí, aspoň je to autentické, tady si šmátnu, hodím si tam sušený česnek, já mám prostě, milujeme česnek, takže já si ho tam dám. Už jsem tam měla petrželku, to jste možná viděli, já se u toho nemůžu koukat do displeje, protože pak dělám úplně jiný věci, jako. Tak, trošku to osolím ještě potom a zamíchám. A vlastně to už se vaří fakt chvilinku, takže nejdřív tam rychle frknu tu zeleninu. A tohle se nechám malinko nabobtnat právě mezi tím. A tady uklízím ten česnek, nekoukám, co dělám. No a pak už s tím frk do polivky. Tak, opravdu to nedělám moc hustý, protože ono během chvilinky to úplně nabobtná ta krupice. A bylo by to hrozně jako, jo, tohle už je takový nabobtnaný, jak se to tady vaří s tou zeleninou, a která potřebuje, že pár minutek jenom, ani prostě minimálně úplně, ale ne moc hustý, aby to vlastně nebylo úplně tuhý, takže tak nějak akorát. Někdo to teda ředí, dává tam, nevím, jestli snad mlíko, pivo, něco, já tam nedávám vůbec nic, jenom takhle čistě.
A za chvilku si to tam frknu, protože to taky bude vařit jenom pár minutek. A mám na to tady to struhadlo od Tesco, mi už ho mám pár let. A já bych teda radši, já jsem původně chtěla klasicky jako nerezový, jenže mně přišlo tady fajn, že to je jakoby hned několik udělátek v jednom. Máte tam takovou tu špachtli, kterou to takhle krásně jakoby procedíte. A já jsem chtěla i na hlušky, aby toho bylo více, že tady je jemňonký, hrubší a nejhrubší. A můžete tím právě dělat i halušky, takhle se to vlastně do toho posadí. Zase mi to tu jednou rukou nejde, klasika úplně. A vlastně posadíte to na hrnec, ono to má takovýhle tyhlety, takový tyhlety vyjadřování houpacího koně. A ten hrnec se docela koukám na to. Ne, není malý, dobrý. A já totiž nikdy v takhle miniaturních hrncích jako nevařím, jo, nebo on má asi 2 litry, ale pro mě je to miniaturní. No a pak už si to jenom takhle vlastně tím procpete dolů a máte prostě kapání nebo halušky nebo co já vím. A já dneska použiju asi tady ten střední na to. No a to je všechno a polívka bude hotová, akorát nakonec přidám majoránku, kterou vždycky přidávám až úplně nakonec, aby mi to nezhořklo. A bude hotovo a půjdeme dlabat. Takhle krásně to tam vlastně jenom, dá by se říct, procedíte, protlačíte. Samozřejmě mi to zase padá, jak nedržím, jak mám jenom jednou ruku. No a teď to nechám jenom takhle. Ten zbytek do toho okapat, vidíte to. Zamíchá se to a nechá se to povařit, ale to asi všichni znáte. Tak, už máme polívku hotovou. Já jsem se ještě nasekala hromadu libečku. Ten teda jenom pro mě poputuje, protože přece jenom je moc aromatický na malýho. Když on třeba miluje pažitku, tu jí, všechno jako miluje bazalku, všechno, ale syrový. Nemá prostě rád takhle v jídle. A taková úplně obyčejná polívka, ale třeba inspirace pro někoho z vás, pokud chcete trošku navýšit ty bílkoviny a nechcete dělat prostě čistě jenom třeba zeleninu, tak opravdu tam krásně využijete všechny různé druhy fazolek, čočky. A někdy dávám belugu, černou čočku, jindy dávám 3 druhy čočky, 4 druhy čočky, prostě různě, jak se mi kdy zachce. A právě mi došlo, že jsem zapomněla na tu majoránku. No dobrý, tak sobě tam už asi nedám, protože toho libečku tam mám fakt hodně, ale prckový tam ještě frknu a do hrnce taky. Takže to je náš oběd a večer se těším, že se dám konečně chleba, který jsem neměla včera, jsem dělala večer, upekla čerstvý, bohužel až večer, už jsem jíst nechtěla, takže se ho dám dneska, už bylo prostě pozdě, tak ne, že ho jako nejím večer, ale nechtěla jsem ho jíst tak pozdě. A dneska si udělám něco a dám si k tomu právě ten chleba, který bude pořád ještě stejně skvělý jako včera. Já jsem ještě nelenila a vyběhla jsem do slejváku si na záhon pro čerstvou nádhernou majoránku, takže to ještě nasekám a frknu tam i sušený. Já teda používám i sušenou, i čerstvou, protože ta sušená přece jenom je chuťově mnohem výraznější. A ta čerstvá je taková zas víc fresh, takže zkombinuju v obě. A ještě teda sama sobě připepřím, to je taková jako jenom drobnost, protože jsem tam vlastně nic nedávala, takže já miluju pepř, takže si ještě připepřím. Tak máme pozdní odpoledne a já jsem se rozhodla, že udělám ještě klukům koláč, což sice nebude úplně koláč pro mě, ale ne, že bych si třeba kousíček nedala, ale spíš až tak zítra třeba ráno, ale fakt jenom kousek. A protože kluci nepotřebují držet žádnou dietičku, tady mám ještě zbytek polívky, koukám, tak udělám listově, ale udělám ho jinak, prostě něco jako jablečný, víte, jak dělám ten svůj takový obrácený koláč na 1000 způsobů, línej koláč, tomu říkám, obrácený, línej koláč. Ale teď tentokrát udělám koláč, mám jenom v lednici hozený listový a měla jsem tady opět unavený jabka, hrušky, které fakt už potřebuju zlikvidovat, takže jsem si dala rozehřát pomalinku máslo, do toho, jenom stlumuju toho sporák, do toho si nakrájem na kostičky jabko, pak tam dokrájem i tu hrušku, protože tu tam dám jenom prohřát, aby nebyla úplně na padrť, protože už je hodně zralá. A hezky si to vosmahnu v tom máslíčku. To bude první krok. Tak samozřejmě nejdřív byste si nakrájeli jabka a pak dali rozehřát máslo, ale když něco uděláte blbě, prodejte to za záměr. Jo? Takže
Já jsem tady chtěla omámit sousedy vůní karamelizujících se jablek, takže jsem to tam sypala postupně a pomalinku to dělám. No, prostě je to, jak to je. Takže nechám si skaramelizovat jablíčka, který prostě budou úplně omamný a chtěli byste to celý sežrat ještě dřív, než to dáte do toho koláče. Hlavně, když to nechcete jíst, tak to chcete sežrat. A nechám si je udělat tak jako do poloměka, tak jako zlehka. A ta jablečná šťáva z těch jablek právě pustí hezky šťávu, jablečná šťáva pustí šťávu. Jablíčka pustí šťávu, skaramelizuje to pěkně s tím máslíčkem. A teď vůbec se mi vůbec stahujou ty tváře, víte to, znáte to, ne, ten reflex. A no a pak s tím budeme pokračovat dál, je to strašně rychlý a strašně jednoduchý a strašně moc skvělý. Můžete přidat i skořici, ale já ji asi přidávat tentokrát možná nebudu. Perfektní by byly brusinky, hrozinky a tak dál, ale bohužel moje děťátka to nechtějí. Ten malej vždycky miloval rozinky, ale jenom syrový, prostě sušený, ne syrový. A ten velký to taky nemusí, takže my je milujeme s Petrem, ale děti to nemusí. Takže já hold, je to takový boj, takže když dělám štrůdly, zásadně dva mega štrůdly, jeden bez, jeden s. No a hold, tady je to takový složitější, no. Takže to asi budu muset nechat bez. Tak, mi se to i krásně dělá a já si k tomu přidám ještě plátky mandlí. Dala bych ořechy, ale ty taky ne úplně všichni. Zkrátka milujou je takové ve stavu syrovým, surovým, nebo jak to nazvat, sušeným. Ale jakmile už je to v něčem, tak to úplně není žádoucí. No, takže tak. Takže já tam mám takhle krásně ty mandličky. Promíchnu. No to aspoň krásně skaramelizuje, vzniknou hezky a skaramelizují se s těma jablíčkama. Kdybych měla vanilku, kterou jsem teď hledala, bohužel mi došel vanilkový extrakt i klasická vanilka, protože takový ty umělotiny já nedávám, tak bych tam samozřejmě dala i vanilku. A je to úplně super v tom, že to je takový naprosto univerzální, takže když vám zbyde, což se u nás teda nestane, nebo když toho uděláte hodně, tak si to zandáte normálně do skleniček nějaký, dáte to do lednice, je to výborný do kaší, je to výborný na jogurt, je to výborný jen tak na lžičku takzvaně a tak dál. Já teda sladit nebudu, protože ty jabka jsou dosladký, já jsem zvyklý prostě takhle přirozeně sladkou chuť. Ale pokud by vám to přišlo málo, nebo jako ne, že by kluci museli držet nějakou dietku, nedržej, ale nevidím důvod, proč ten cukr tam dávat. Takže pokud byste měli kyselý jabka, jste zvyklí sladit, tak to samozřejmě dle potřeby přisladíte. Tak, tady vidíte, že jabka už mám nádherně skaramelizovaný. Tady ujíždí. Ujíždím se s tím. No a teď přijde krok, který já nemůžu udělat, protože, no, sakra práce. Každopádně v tenhle ten okamžik já bych tam nasypala vanilkový puding. Jenže podívejte, co já mám. Mně vanilkový došel. A teda ten tam dávat nechci. Ne, že by to nebylo dobrý, ale já jsem to fakt chtěla čistý, jenom vanilkový. Tak jsem z toho taková nějaká jako smutná. A kupuju teda jenom tady ty od DM Bio, nebo prostě snažím se vždycky, nejenom od DM Bio, ale zkrátka snažím se vždycky puding kupovat v bio kvalitě, já ho teda dělám dost málo, ale nemyslím si, že by pudinku člověk sněd prostě 5 litrů za měsíc a nemohl si dovolit tu bio kvalitu, takže radši kupuju ten. Nicméně, já to, Daninku, vydrž, musíš počkat. Nicméně, já to teda obejdu. A obejdu to tak, že tam nasypu kukuřičný škrob. A tím se to vlastně trošičku zahustím a ty jabka jako netříc podržím. Daninku, teď to nejde. A takhle si to tam, já teda vůbec nevidím, na to od voka. A pěkně si to v tom obalím. Což mi vlastně udělá z těch jablek, který ještě pustí šťávu v té troubě, tak mi vlastně udělá to, že to nebude vodový, ale bude to takový to hezký krémový. Chápeme se, že ano, určitě. No, takže takhle, já se omlouvám, jak to míchám a koukám mimo kameru, tak
potom asi dělám úplně blbý záběry. Tak, já už to mám obyčejný dvě koupený listový těsta. Samozřejmě tu směs můžete dát úplně na cokoliv. Dá se to dát podle mě na kynutý těsto. Dá se říct na jakýkoliv těsto, klidně na linecký a tak dále a tak dále. Prostě na co chcete. Ale já chci být rychlý, protože chci udělat něco, co prostě už tady mi zase procházejí těsta. Jabka byly už takový makový, takže si to udělám z toho listového. Vemu si tady pekáč a budu muset asi odložit mobil, protože jinak nejsem schopná to natočit. Takže jsem si vložila těsto, tady jsem se ho jenom lehince jakoby poupravila, aby drželo ten tvar. A už jsem takhle krásně navrstvím tu směs jablíček. Na to. Opět na to pořádně nevidím. Tak. Jak jsem říkala, přejděte si do toho, co chcete. Ořechy, brusinky, rozinky, co já vím prostě, na co máte chuť, semínka a tak dále. Tak, ani fně na zmar, takže pěkně všechno. Teď si to uhladím. No a teď si na to dám hezky to druhé těsto, abych to vlastně uzavřela a udělala z toho takový krásný koláč. A je jenom na vás, jestli si tam dáte tu skořici, vanilku, rumu trošku nebo něco jiného na ovonění. Fantazii se meze nekladou. Tak ať buď můžete vzít celý to těsto a prostě ho tam nějak jako nahňácat, nahrnout, ono se samozřejmě nic nestane, anebo si ho trošku na těch stranách, respektive z každé strany zmenšíte, jako já, mi tady zbyly takhle dva proužky, abych to měla takový víc natěsno a teď vlastně si to tam hezky doupravím a tím, že tady mám toho těsta víc, tak si to tam tak jakoby prostě zahrnu a ještě tady si udělám takový proužek tady na tyhle ty strany, aby to bylo takový jako ozdobnější a z toho zbytku samozřejmě si můžete udělat nějakou ozdobičku nebo to upít si jen tak trouby prostě samotný, no však víte, listový těsto znáte všichni. Tak, takhle jsem to úplně obyčejně jenom ty okraje utěsnila a teď si to pěkně propíchám vidličkou. Jde to o malinko hůř, protože ty jabka byly teplý, takže to těsto už měkne, ale jako nehraje to vůbec žádnou roli, jo. No stres, prostě no stres, takhle to tam někam nafrkejte a z toho zbytku tam samozřejmě můžete ještě udělat nějaký ozdobičky, když budete chtít, anebo taky nemusíte. Tak já jsem tam takhle hodila jenom pár lístečků, není moc úplně čas na nějaký mega zdobení a je to fakt jako teplý, jak se s nimi velmi pracuje. A teď to ještě jenom pomašluju vajcom jsem chtěla říct, ale jako jestli nemáte, tak ho nedejte, nebo jestli ho nechcete, tak ho taky nedejte. Já mašluju málo kdy, ale zrovna ten koláč mi to připadá hezký, takže si to pomašluju. Sice vy nic neuvidíte, protože čučím na to, co dělám a pak mi tady jezdí mobil všude možně, ale pomašluju a frk s tím do trouby. Na to na 180 mm listový dám vždycky na 200 a přece jenom tohle potřebuji pít o něco díl, takže dám radši míň, ale na horko vzduch teda dávám a uvidím, jak dlouho upeču, určitě takových, jak dlouho to budu pít, takových 25 minut, možná i 30, spíš radši míň teploty a díl zrovna v tomhle případě. Tak já už mám upečeno. Vypadá to krásně a já doufám, že se to klukům bude líbit, co mi chtěla říct, ale že jim to bude chutnat. Tak já jsem se nakonec rozhodla si dát ještě takovou svačinu, já teda normálně teď vůbec nesvačím, ale že si ještě dám tady ten proteinový puding, já teda mám radši ty z Lidlu, ale tenhle ten už je taky prošlý pár dní, samozřejmě nic tomu jako není, ale potřebuju dohnat přece jenom trošku nějaký ty bílkoviny. A je to teď taková věc, kterou docela dost boju, protože tím, že jsem vlastně přestala pít mlíko, jíst jogurty a takovýhle věci, tak je to docela teď boj to někde dohnat, aby člověk nejel na kila čučku a tamhle to a tohleto, tak je to takový náročnější a já vlastně vůbec jako nehlídám konkrétně teď, co jim, ale občas se na to musím podívat a občas trošku se na tím musím zamyslet, protože bohužel zrovna těch bílkovin je tam poměrně míň, takže budu to muset víc hlídat a víc dohánět. No. Takže si dodám aspoň tenhle ten a ten má 20 gramů bílkovin tuším na ten kelímek a jo, teď to i píšou.
No a co? No, budu to muset víc jít prostě do budoucna, no. Vždycky je něco, něco za něco. Tak máme tu véču, já už se jdu vrhat na přípravu. Mám tady pečenou řepu. Vychlazenou. Tu si jenom oloupu a nastruhám si ji do misky. To bude jako její základ. Tak ještě mezi tím tady jenom krájím ten koláč prckovi, tak vám jdu jenom ukázat, jak je krásný zevnitř. Vidíte, že to krásně drží tvar. Je to prostě zpevněný tím pudlikem, teda tím solamilem, normálně by to bylo pudlikem zpevněný. A je to prostě krásný, pevný, voňavý koláček. Tak synku, nech si chutnat. Opatrně si to odnes na stůl, opatrně. Tak řepa nastrouhaná, už jsem tam dala sůl, já ji strouhám najemno a já ji peču poměrně krátce, takže je pořád taková křupavá. Nedělám ji úplně jako do bezvědomí a přijde mi, že prostě jejich živin je tam víc a že je to lepší, no nevím vlastně, ale mám to tak prostě radši. Ale jedno, jestli ji nakrájíte, nastrouháte na hrubo, cokoliv prostě dle chuti. Já si teď dám sušený česnek a dala bych si čerstvej, který je rozhodně lepší než sušený, i když tento je v biokvalitě. Ne teda tento, já tam mám dosypaný jiný. Ale takhle na večer mi prostě nedělá ten čerstvej dobře. Takže si tam dám sušňáka, který mi nevadí a budu pokračovat. Tak a teď jsem tam přidala ještě čerstvý sýr bez laktózy, v podstatě taková lučina, tohle je od Kauflandu, jejich značka Káfry, je super a je hlavně i za super peníze. Takže ten jsem si tam frkla, ještě si tam lupnu sezamový olej trošku a promíchnu to samozřejmě a ještě možná přemýšlím sezamový olej, že jsem tam chtěla dát ořechy, ale možná je tam ve finále nedám tím, že tam mám ten sezamový olej, tak to mi bohatě asi na ty tuky postačí. Tak mě se mezi tím vybil mobil, takže vůbec nevím, kde jsem skončila. Každopádně věča moje hotová, dala jsem si tak půlku toho salátu, protože to bylo z půl kila řepy. Přidala jsem tam ale ještě ten čerstvý sýr, takže jsem mu dala tak půlku toho kelímku na celý to množství. A tohle už je moje nádherná véča, dala jsem si k tomu ještě půlku kedlubny ze zahrádky, olmoucký, syrečky a vajíčka a ještě si přidám slabý plátek chleba a super véča prostě na stole. Mňam. To je, já vím, stokrát ve vlogu. Mňam. Tak se nechte chutnat. Třeba jsem vás inspirovala. Uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.